Ahoj všichni, vítejte u mého nového videa. Předem bych se chtěla omluvit za můj nedoléčený a nemocný hlas, jelikož jsem teď byla asi týden nemocná, nemohla jsem asi týden moc mluvit a pořád to není úplně v pohodě. Každopádně jsem se rozhodla, že vám chci natočit už tohleto video, protože se na něho chystám delší dobu a když už mi je trošku lépe, tak jsem se rozhodla, že ho můžu natočit rovnou dneska. V dnešním videu bych se chtěla zaměřit na solo dates. Je to věc, která se mi v posledních dnech hodně osvědčila a pokud někteří z vás nevědí, co to solo dates jsou, jsou to vlastně takové rande se sebou samými. Já osobně jsem už tyhle ty solo dates viděla na internetu, na Instagramu spoustukrát. Viděla jsem, že to dělají i některé influencerky, že to vlastně praktikují, chodí na solo dates a že jim to taky hodně pomáhá. Tak jsem se rozhodla, že to vyzkouším taky a začnu to ve svém životě praktikovat. A jelikož spousta z vás ví, že si taky procházím různýma úzkostma a sociálními fobiemi, neboli spíše sociálními úzkostmi, tak tyhle ty solo dates jsou velice výborné na to, abyste se jich vlastně těch úzkostí snažili nějakým způsobem zbavit a abyste se dostali do té společnosti. Každý z nás občas potřebuje vypnout, každý z nás si potřebuje užít čas sám se sebou, ať už to je například, že jdeme my holky třeba na nehty nebo na obyčejnou procházku, je důležité za mě si užívat ten čas i sami se sebou. Pokud se někteří cítíte ve stresu nebo jste hodně zahlceni, máte toho hodně, je důležité si tenhle ten čas pro sebe udělat a není to nic, za co byste se měli stydět. Zkrátka a jednoduše, když se staráme například o svou pleť nebo o své tělo, tak je potřeba se starat i o svou mysl. Co to vlastně teda jsou ty solo dates? Solo dates jsou takové malé odměny, které si dáváme sami sobě. Jak už jsem říkala, ať už jde například o manikuru, nehty, nebo například cvičení, nebo si zajít na krátkou procházku do kavárny. Tohle to všechno je to, co můžeme do svých solo dates zařadit. Jsou skvělým způsobem, jak trávit čas o samotě a zároveň si dopřát něco, co nás naplňuje, co nás baví a co je hodně důležité, je odměňovat sami sebe. Tyhle ty solo dates nám můžou pomoct v tom, abychom se například zbavili stresu, nebo pokud máte někdo taky problém se sociální úzkostí nebo s tím, že vlastně nezvládáte chodit třeba do společnosti, tak tohle to vám může hodně pomoct. I kdybyste šli jenom na obyčejnou procházku, vždycky potkáte nějaké lidi, můžete si vyčistit hlavu, můžete přemýšlet o věcech, o kterých byste třeba normálně nepřemýšleli. A mnohdy, když například já přemýšlím o nějakých věcech nebo jsem někde, většinou se mi to děje u cvičení, když třeba cvičím a vlastně nějaká myšlenka se mi dostane do hlavy, tak fakt na ní dokážu hluboce přemýšlet a potom mě třeba napadají i různé věci, které by mě v životě nenapadly. A jak už jsem zmiňovala, chtěla bych tyhle ty solo dates praktikovat i ve svém životě, alespoň jednou týdně, většinou o víkendech, kdy mám na tyhle ty věci čas. Jelikož teď chodím do práce od pondělí do pátku, tak vlastně přes ten týden nemám skoro vůbec čas na nic. Jsem ráda, když přijdu domů, jdu si zacvičit a jdu spát v normálním čase. Ale o tom víkendu si vlastně chci dávat takové víc klídeček, chci se například koukat na seriály, dělat fakt to, co mě baví a dopřát si čas i sama pro sebe. Rozhodla jsem se na svůj první solo dates vydat do obchodního centra, do kavárny, kde jsem si teda nechala udělat kávu sebou a šla jsem na krásnou procházku. Mně se můj solo date teda hodně líbil a chtěla bych vám dát nějaké tipy i na vaše solo datey. A jako první můj tip pro vás je taky ta kavárna. Pokud máte rádi kávu nebo čaj, zajděte si třeba do nějaké cukrárny nebo kavárny, dejte si tam kávu, běžte se projít nebo zůstaňte tam, dejte si třeba nějaký dort a já si myslím, že tohle vám může hodně pomoct. Dalším skvělým tipem, jak jsem již učinila i já, tak je procházka. Zrovna teď, když je ten podzim a krásně padá to listí a když já jsem šla třeba v tom lesoparku, tak jsem si fakt krásně uvědomila, jak vlastně ta příroda je fakt hezká. A upřímně jsem cítila i takový prostě klid. Dalším skvělým tipem je například kino. Já osobně bych asi sama do kina nešla, protože já do kina nechodím upřímně vůbec. Jo. Já si třeba pustím v dnešní době film normálně na notebooku, protože v dnešní době prostě všichni máme předplatné, jako je Netflix, Voyo a takhle. Takže já upřímně do kina se dostanu třeba jednou ročně. Ale super solo datey jsou například i cvičení. Pokud nechodíte do fitka a třeba cvičíte jenom doma,
tak si zajděte do toho fitka, vyzkoušíte něco nového, nebo si zajděte holky na manikuru, nebo se prostě jdete jenom tak do přírody projít, zaběhat si třeba, to vám hodně může vyčistit hlavu. A pokud nechcete třeba někde chodit ven, tak stačí si prostě dopřát den pro sebe, ať už byste si třeba ty nechty udělali sami doma, nebo si něco upečte. Tohle třeba pomáhá hodně mně. Já totiž, když třeba peču, uklízím, vařím cokoliv, tak u toho vypnu a soustředím se jenom na tu činnost. A mě, když ta činnost baví, třeba pečení mě hodně baví, tak já u toho vypnu a fakt nemyslím na nic jiného. Vždycky si k tomu pustím třeba nějaký seriál nebo poslouchám nějaký podcast a u toho hodně vypnu hlavu. Ještě bych chtěla říct, že pro někoho z vás může být těžké vyrazit třeba někde sám, ale není to nic zvláštního. Je to způsob, jak můžeme my investovat sami do sebe. Zkuste třeba začít nějakým malým plánem, ať už třeba navštívit tu kavárnu a postupem času si třeba dávat nějaké větší ty cíle nebo větší ty solo dates. Sedněte si třeba k tomu každý týden o víkendu a naplánujte si solo dates na další týden. A nebojte se vůbec toho, co si o vás budou myslet ostatní, to, že třeba budete v kavárně sedět sami, dáte si kávu, dáte si dortík, je to úplně normální věc. My už jsme teda u konce dnešního videa, já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás nějakým způsobem inspirovalo a že zkusíte i vy zařadit tyhle ty solo dates do svého života. Zároveň bych vás s tímhletím videem chtěla vyzvat k tomu, abyste začali praktikovat solo dates a pokaždé, když například půjdete ať už na krátkou procházku, abyste to vyfotili, dali jste to do stories a označili mě. Můžeme se tímhletím způsobem namotivovat i my všichni navzájem, tím, že já uvidím vás, jak vlastně jdete se mnou do těch solo dates, tak budu i já namotivovaná více k tomu, abych pokračovala. Protože když to budeme dělat všichni spolu, tak se navzájem budeme podporovat, všichni to uvidíme. Já vás na oplátku vždycky na to stories přesdílím, protože mě to udělá opravdu ohromnou radost. Napište mi rozhodně do komentářů nějaké tipy na solo dates, protože my si takhle můžeme vlastně mezi sebou dávat nějaké rady, kde bychom mohli na ten solo dates jít. Ráda si od vás vezmu nějaké rady nebo tipy na nějaké různé krásné místa, kde bychom vlastně, nebo já, kde bych mohla vyrazit. Nezapomeňte mě sledovat na mých sociálních sítích, jako je Instagram, protože tam dávám většinu kontentu ze svého osobního života a jsem tam asi nejvíce aktivní. Samozřejmě i na TikToku jsem tam něco přidám, ale tam už až tak aktivní nejsem. Takže hlavně tady a na Instagramu budu ráda, když mě budete sledovat. Tak jo, mějte se hezky a nezapomeňte se starat sami o sebe a taky nezapomeňte na solo dates.